Takže byl tady dotaz, jak ovládám naviják, tak si to teď můžeme ukázat. Já můžu ovládat naviják třemi způsoby. Takže trochu si ubereme na otáčkách. Tak. Takže první je, ty to nebudu navíjat. První je tento ovladač, který je uvnitř traktoru. Jo? A tady tím se zapíná a vypíná elektrika. Tady tím se zapíná a vypíná bodka. Jo? A to je což je tady tato věc, která se zasekne tady za ty zuby, které tam asi nevidíte, a tím pádem ten naviják zůstane zaseklý, že se neotáčí takto, jo? No, tady ten čudl, ten slouží k navíjení, tím se sepne navíjení navijáku. Jo, když se zmáčkne, automaticky se přidá plyn. No, je to napojené vlastně na jednu cívku. Která pustí vzduch tady do tohoto válce, jo, který vlastně sepne ozub, jo, že se ten ozub zasekne jakoby do sebe a začne se navíjet takto buben. Jo. Ta cívka pustí vzduch taky sem do tady tohoto. To je přidávač plynu, jo? Jo, napustí vzduch do toho válce vzadu a tady do toho přidávače plynu automaticky, takže když to sepnu, tak se spustí navíjení a zároveň to přidá plyn, aby to navíjení probíhalo rychlejš. A tady toto tlačítko, tím se zase vypíná náhon, tím pádem se přeruší navíjení navijáku. Jo. To je za cívka dole. Tady jsou dvě cívky. Tady táto je na navíjení. Táto se pína tu bodku, která zajistí ten buben, aby se netočil. No a tady dole potom tady je takový válec, který vypne tu náhonovou, a tady kape mě voda na hlavu, který vlastně sepne náhonovou spojku, která vypne náhon, jo? Protože ten naviják je poháněný normálně náhonem, na který se připojuje třeba kardan na, já nevím, u zemědělců nějaký balíkovač nebo sekačku a takové podobné kraviny, tak ten náhon je vlastně spojený s tím navijákem a ten pohání vlastně ten naviják. Jo, takže když vypnu náhonovku, tak se přestane točit ozub, který je uvnitř toho navijáku, a tím pádem se vypustí, a jakmile vypnu to tlačítko, které spouští tady ten válec, tak se vypustí vzduch. A když se ten náhon zastaví, jako přestane tam ta tažná síla působit, jo, tak se vlastně tady ten ozub uvolní a rozepne se, tím pádem se přestane naviják navíjet.
No, potom druhý ovladač, kterým se to dá ovládat, je tady ten je venku. Jo, ten mám ho na levé straně, protože z levé strany vysedám. Pokud bych vysedal z pravé strany, tak může být na pravé straně. Nebo ten ovladač eventuálně může být i na obou stranách, to už záleží na každém, jak si to kdo zvolí. Jo, a je to víceméně ten samý princip, tady si akorát... Ne, aby mě to... Toto bohužel velice rádo zamrzá ty čudle. Takže to je takové dost nepraktické. Ale pokud to nemáte třeba dálkové ovládání, tak vám nic jiného nezbývá než toto. Je to pořád lepší než lozit dovnitřku do traktoru. Samozřejmě tady se nedá zapnout bodka, i když by to šlo, tady to možná kdysi dávno bylo. Jako páčka už to tam není. Takže tady funguje jenom navíjení a vypnutí toho navíjení. Takže takto prostě sepnu, jo, když sepnu navíjení, tak se sepne tady ten válec. Který vlastně sepne, já mám teď vyplý náhon, já to potom ukážu, sepne ten naviják a tady ten čudlík vlastně vypíná tu náhonovku, takže se přestane ten naviják navíjet. Když to, musím to zařadit. Tak už to jede. Jo, takže sepnu navíjení a už to frčí. Jo, zváčknu toto a naviják se vypne. Jo, hotovo. A pak je ještě třetí varianta a to je dálkové ovládání a to je tady. Je to obyčejná taková klíčenka, vypadá to jak centrál od auta. Může být několika kanálový, toto je konkrétně pouze dvoukanálový. Jo, sepnu a druhým to zase vypnu, hotovo, to je celé, jo, navíjení, vypnutí, navíjení a kontrolka, protože to funguje, jo, jestli svítí, no. Toto je vlastně vysílač a přijímač je v traktoře, ten je tady, to je taková to malá krabička z anténku, jo. A ta elektrika je vlastně napojená přímo do tady toho ovládání. No a to je celé. No. Toto je zlatá věc. Jinak musíte chodit kilometry a kilometry a kilometry a kilometry. Tak čau.